Takže já zdravím všechny chovatele králíků. Tématem dnešního videa je obezita. Ne moje obezita, ale obezita králíků. Respektive tématem dnešního dne je to nejdůležitější, jak indikovat obezitu. Nechci tady rozebírat, jaký zdravotní problém sebou obezita nese, případně nadváha a následná obezita králíka. Těch zdravotních problémů je celá řada a ve finále to končí smrtí toho králíka. To nejdůležitější pro nás, protože my děláme králíky na to, aby jsme z nich měli nějaký užitek, nějaký maso, my potřebujeme mláďata. Čili když nám stloustne samice, tak první, kde se to projeví, je to, že se sníží počet mláďat. Prostě ta samice přestane být produktivní. Postupem času se prakticky stane neplodná. Čili první příznaky jsou snížený počty vrhů, pak následují různé potraty a další problémy. Případně sama ta samice je vlastně ohrožována na životě jenom tím, že ona vůbec zabřezne. Čili obezita králíku je velký problém a teďka je velká otázka, jak tomu problému předejít. No, optimálně ho krmit optimálníma dávkama, jenže to se sice lehce řekne, ale těžko provede, pokud krmíte granulema. Jo? Já třeba krmím všechny králíky stejnýma granulema, což jsou granule pro výkrm. A teďka kolik dávat těm samicím? A jako, když jsou mladí, tak je chceme vykrmit ještě, dokrmit, ať se dostanou do kondice rychle, ale kdy jim začít ubírat? To je ta otázka. Čili my potřebujeme nějakým způsobem zjistit, kdy ty samici už je na čase ubrat ty granule, snížit ty denní dávky. Tady tím tématem já jsem se tento týden zabíral. Snažil jsem se někde marně zjistit jednu jedinou jednoduchou věc. Jak u králíka diagnostikovat jeho fyziologickou kondici. Zda ten králík je v normě, anebo zda už má nějakou nadváhu, anebo zda už je obézní. Prostě jakým způsobem to rozpoznat? Zase, řeknete si, to je přece jednoduchý, koukneš na králíka, vidíš, že je tlustej, tak je to jasný. No, když už je králík tlustej, tak už je to jasný, to už je pozdě. My potřebujeme to zaznamenat v době ještě, než nám stloustne. Řekněme v době, kdy má teprve počínající nadváhu. To je ten termín, kdy je potřeba zpozornět a snížit ty dávky. Takže k čemu jsem dospěl? No, na českém internetu jsem našel nějaký krásný kresby, jak má vypadat ideální figura králíka. No, to je sice strašně hezký, jenže mladý králík, který teprve dospívá, teďka třeba konkrétně samice třeba, tak ty mají nějakou figuru. No a pak samice po 5 vrzích má úplně odlišnou figuru. To má takhle lalok. A teďka ten lalok, co to je ten lalok? Je to sádlo, je to kůže, nebo co to tam vůbec dělá, jako, rozumíš? Jo? Teďka ona už má cesky vytáhaný, ta samice má úplně jinou formu. Jo? Čili pak máme samice, které jsou na délku kratší, jo? Jsou takový kulatější, pak jsou samice, které jsou dlouhý lodě. Pak já tady mám samici, která váží, já jsem ji vážil, jsem se úplně zděsil, ta má 6,1 kilo. 6,1 kilo prostě. To už je kánoj, to je loď jako kráva. A prostě nechci, aby mě stloustla. Prostě. Je ta samice tlustá, má 6 kilo, kde to vzala, já nevím. Já tady nemám žádný rodiče takhle velký. No byla největší z vrhu. Má prostě přes 6 kilo, to už je na mě, v mých očích, už je to jakoby pro střední plemeno, to už je prostě moc, jako jo. A tak jsem se prostě pídil potom, jak zjistit, jestli ta samice prostě má takovou fyziologickou, prostě takovou postavu, že prostě je v pohodě, anebo jestli už mě stloustla. Na českém internetu jsem, jak říkám, našel pouze nějaké obrázky, podle který to indikovat, ale ty obrázky jsou v praxi úplně k ničemu. V praxi, to, co já vám dneska řeknu, to vypadá, že to fakt funguje. Diagnostika je to jednoduchá, rychlá a plně funkční. Já vám ji tady teďka předvedu. Jdeme na to.
Takže já vám tady představím dvě samice. Jsou to dorostenky. Jsou to dorostenky. Tak, pojď se předvíc, pojď. Tadyhle tato, té je dneska nějakých, nebo jo, dneska je 112 dnů. 112 dnů, tadyhle tý holce bílý, pěkný. Pěkná je, ta bude dobrá. A tadyhle tý vedle, tý je 119 dnů dneska. A doufám, že jsem to teďka nepoplet. Jo. A jestli jsem to poplet, tak je to celkem jedno. Ono to není tak důležitý. Zkrátka jsou jim v obou téměř 4 měsíce a příští týden už bych je mohl začít připouštět, ale ještě týden počkám. Čili za 14 dní budou na připuštění první. Já je teďka zvážím. Mrkneme se, kolik mají váhy. Tak samice, která má dneska stáří 112 dnů, má prakticky 4,6 kg. Což mě úplně děsí teda. Tak a samice, která má dneska 119 dnů, ta má krásný 4 kg. Tak a teďka se podíváme, jestli ty samice už začínají jakoby tloustnout. Oni obéznější nejsou, jo? Ale jestli už začínají tloustnout, anebo jestli jsou ještě v normě. Zjišťuje se to naprosto primitivním způsobem. Prostě samice takhle pohladíte po hřbetě a po boku takhle rukama. A pokud cítíte obratle a žebra takhle, tak ty samice jsou v dobrý kondici. Jo, no, samozřejmě pokud tam ty žebra nejsou jenom kosta kůže, to je zas pravý opak. Ale takhle cítíte zmasilost, to je všechno v pořádku. A takhle prostě cítíte ty obratle a takhle na boku cítíte žebra. Já to tady cítím všechno, ta samice je v pohodě. Zkusím takhle tu druhou. Jo, opět, jo, takhle žebra, nebo ty obratle tam maličko cítím. No a žebra tady cítím teda trošku míň, jo? Trošku míň. Ty samice jsou obě dvě v normě, ale tadyhle tý už to chce maličko ubrat a ve finále tady je dobrá, jo? Ta je dobrá. Tady ta je dobrá. Přesto, hele, ona je dobrá a to váží 4,6 kg a je v pohodě. Jo, tadyhle ta váží 4 kg. Je starší, váží 4 kg a tak ať tam vidíte, a je maličko možná už začíná, je taky dobrá ještě, jo, obézní nejsou. Takhle je to norma, tohle je norma, prostě cítím obratle a cítím i ty žebra, že po nich přejíždím. A to je celý, pokud hladíte králíka a myslíte si, že hladíte branici, čili necítíte žebra, necítíte obratle, Jo, cítím krásně obratle. Pokud hladíte jenom takovou beranici, tak už váš králík má nějakou nadváhu, případně obezitu. Tak, samičky jsem vrátil zpátky a teď vám řeknu, já už je teďka po tomhletom zjištění už je omezuju na granulích, čili už nemají granule non-stop, ale omezuju je. Ještě nevím přesně dávku, zatím jsem jim dával, včera jsem jim dával 100 gramů na den. Uvidíme, jak to bude, možná, že budou dostávat tak 130 gramů na den. Jo? Je to potřeba vyzkoušet. Jo? Ta dávka v těch granulích je pro ty králíky individuální. Ještě vám chci říct, jestli si myslíte, že když budete krmit králíka granulema, které jsou určené pro chovní králíky, a tak tam taky pozor, jo. Já jsem porovnával teďka složení třeba granulí usehnoutka jsem porovnával výkrmový granule a granule pro uchovněný králíky a musím říct, že jsou prakticky totožný, jo, složením.
tam je plus minus půl, maximálně 1% tam je změna v různých látkách. Jo. Dokonce i proteinů, čili bílkovin, je v těch granulí, které jsou určené pro uchovněné králíky, tak jich tam o nějakých 0,8% mám dojem, že více. Jo. Já tohle ještě proberu, tuhle otázku v příštím videu nějakým. Takže pozor na to. Jo. Ve finále je plus minus jedno, jestli krmíte chovní králíky granulema pro výkrm, nebo v případě sehnoutka aspoň, anebo granulema pro uchovněný králíky. Vyjde to prakticky, podle mě, prakticky téměř na stejnou. A je potřeba tu dávku nějakým způsobem fakt odměřovat. A u sehnoutka je u granulí, které jsou určené pro uchovněné králíky, tak tam je doporučená denní dávka. Ta denní dávka tam je 80 až 100 gramů pro březí samice. 80 až 100 gramů granulí pro březí samice. Jo. Pro březí samice. Jo. To je otázka, o jakých králíkách se tam vůbec bavíme. Jo. Jestli to jsou nějaký zakrslíci, tak tam asi pravděpodobně ano. Ale pro moje králíky 80 nebo 100 gramů granulí denně, to je jako když plivnete, to nic není, jo. To je takováhle malá hrstička. To ty králici to mají za hodinu sežraný a pak 24 hodin by měli čekat na další dávku a ještě navíc jakoby březí samice, jo. To je úplná kravina. Jo. Čili vůbec nevím, co to tam je za dávku napsanou, pro jaký králíky tam je. Já přemýšlím, že jim tam napíšu, že se jich na to zeptám, jestli mě k tomu řeknou něco blíž. Jinak každopádně je úplně jasný, že každý máme ty králíky, máme nějaký jiný, že jo. Někdo můžete mít obry, někdo můžete mít střední, někdo máte hyplusáky, hybridy. Prostě tam asi ta spotřeba, různý věk těch králíků, ta spotřeba je fakt odlišná, jo. Březí samice, jestli jsou v první polovině březosti, v druhé polovině březosti a tak dále, jo. Pak u těch výkrmových granulí tam je teda pak ještě dodatek, že samice, které jsou v laktaci, které už kojí, případně jsou prostě s mladejma, tak non-stop granule opět, jo. Čili, ale ten, jakoby pro ty březí samice 100 gramů nebo 80 až 100 gramů mi to přijde málo. Já si to dokážu představit, tuhle dávku u samců, tu já ji teďka dávám těch 100 gramů, dávám samcům. Protože už tam začíná mít nadváhu. Tam se ještě podívám, jak samcům, to si ukážeme. Takže samci u mě teďka, to na nich zkouším 100 gramů. Je to málo, je to i když plivne, ale samcům to fakt stačí. Já jsem měl samce jenom na senu a nazdar. Takže tím, že mají u mě samci seno, tak je mi to jedno. Jo. Kdyby neměli seno, tak je to velká otázka. 100 gramů je fakt, jako když plivne. No. Plus, minus. Asi 130 gramů dávám, teďka zkouším dávat samicím, který jsou teďka připuštěný, čili snad jsou březí, ještě nevím, ale připuštěný jsou, tak jim a potřebuji, abych jim trošku zlepšil kondičku. Jo? Mám tam jednu samičku takovou, kterou chci trošku omezit na granulích. No? Ale jinak má k dispozici seno, jo? Zase. Jo? Čili teďka s tím experimentu s tou dávkou, sám nevím. Jo? Tohle to asi každý si musí vyzkoušet se svýma granulema sám. Jdeme se podívat ještě na další králíky, jak vypadají. Tak, tady se podívejte na tohle frajera černýho. Jo? Krásný králík, že? Krásný, řekli byste krásný králík. No, a když já ho takhle pohladím, on se nechce nechat teďka hladit, když já ho pohladím, tak to je jako když hladím beranici, jo? On se mi teďka tady prohnul, pachulek. Jo, a prostě necítím obratle, necítím žebra ani náhodou. Velice špatně, jo. Čili on ještě není obézní, jo. To je ještě normální produktivní samec, funkční.
Obézní není, ale už má zřejmě takový ten náběh, ten počátek té nadváhy. Jo, prostě je to taková ta indikace, která mě říká, ubrat, kamaráde, na granulích u něj, ubrat, jo? Čili má ubráno, dostává těch 100 gramů denně. No, tady je druhý samec. A u něj to není jako beranice, jo? Tady cítím, že to má jako páteř. A takhle cítím i jakoby žebra. Ne moc. Ne moc, ale trošku něco cítím. Trošku něco cítím. Čili já to považuji taky, jo. Dostával hodně. Taky dostává, má jaka ubráno. 100 gramů prostě, 100 gramů. Miska vyžraná, tohle to tam takhle pěkně zbylo. Čili 100 gramů denně. Tadyhle ty maximálně 130, ale zatím budu dostávat 100 gramů denně. No tady se podíváme na samici, jo. Tak, samice, jo, tady to je právě to, o čem mluvím. Tady vidíte, když se na ní podíváte, tak ona má jakoby, a vy tam prdlej sedíte teďka, tak ona má lalok jako kráva, že jo, samozřejmě, je to samice, no. Má vytáhaný cecky, má takový to břicho vytáhaný, všechno vytáhaný, no. Zase, jo, indikace, když ji pohladím tady takhle, tak krásně cítím páteř, jo? Ta samice je naprosto v pohodě. No takhle bych tady mohl projet všechny, jo? To já už je mám projetý, mělka, krásně je cítit páteř, všechno, jo? Kousalka, super, je cítit páteř, všechno. Čili tady ten je taky v normě, prostě opravdu já jsem si tady takhle prošel všechny králíky a zjistil jsem, jak na tom jsou. A teďka se podíváme tadyhle na MI8, jo, protože tu vám musím vytáhnout ven, protože tu musíte vidět. Takže se na to podívejte, jo. Tadyhle ta loď, ta váží 6,1 kg, takhle těžkou samici tady jinou nemáme. Jo. Půl metru délka, jo, prostě. MI8, jo, MI8 je to kvůli, že má rozhozený uši jak vrtulník, jo. No a podívejte se, já prostě jsem měl fakt strach, aby mě ta samice nestlusla. Podívejte se, jaký to je hovado. To je prostě fakt, to už není ani kánoj, to je prostě fakt lokomotiva, jo. To je lokomotiva, podívejte se na to, jo. To takhle tady vidíte, malá hlavička, obrovský tělo prostě, jo. Ale když ji pohladím, tak cítím páteř. A když takhle dám ruce semhle, tak tady cítím krásně žebra. To znamená, že přes svoji ukruťánskou postavu, ono se jí to tady klouže, já ji ještě zkusím přemístit vedle. Já jsem měl strach, že tady nic neuvidíte, jo, ale víte, to vidíte, to je koloso, to prostě. Měl jsem strach, aby nebyla tlustá a není, jo, takhle žebra, krásně cítím, krásně jsou cítit. Žebra jsou cítit, obratle jsou cítit, bomba, jo. Čili takováhle snadná indikace, můžete si to vyzkoušet u sebe v chovu. Jednoduchá, snadná indikace toho, v jaký kondici jsou ty králíci u vás. Jestli už začíná být nějaká nadváha u nich, anebo ne, jo. Protože každý králík je trošku jiný. Nebo aspoň u mě, já nemám žádný plemeno. Čili u mě to je směska, každý králík je jiný a je potřeba se naučit nějakým způsobem indikovat to, kdy je ten králík jakoby po té tělesné kondici v normě a kdy se z něho začíná stávat prasátko. Jo, prostě my potřebujeme znát ten, prostě, jo, kdy se mění ta konzistence toho těla u toho králíka v tu špatnou stránku. V tomhle bodě, když my to dokážeme pochytit, tak my už pak dokážeme zabránit tomu, aby nám ten králík stloustnul, což si myslím, že je perfektní informace pro všechny chovatele králíků, ne? Za tohleto bych měl dostat ten like, já si u něj nikdy neříkám, ale takže čus, ať vám dopou ty králíci.